tak ráda bych vás přivítala u dalšího videa, který tentokrát vyjde trošku dřív, protože jsem si říkala, že je hezky a že by byla škoda toho nevyužít. A tentokrát bych vám natočila vlog ze sedla, bylo by to odpovídání na vaše nejčastější dotazy a taky trošku z naší výšky. Jedu sama a jedu na padu, na bezudidlovce, jestli je to vidět. A takhle mám krásně pad. Mám pad od Barfootu. A když za mnou přijelo auto, tak jsem se koukala, kdo přijel, jestli to není třeba Renča nebo takhle. A jen proto, je to krásně, včera krásně nasněžilo, takže úplně úžasná výška to bude. Já ven jezdím strašně ráda na padu, takže bych vám hrozně ráda natočila třeba cval a do toho v nějakých krokových pasážích bych vám odpověděla na nějaké vaše dotazy, popovídala o tom, jak to teď máme v zimě a prostě jak se připravujeme na sezónu a všechno možné, co mě napadá o výživě a takhle. Jako první bych odpověděla na váš nejčastější dotaz. A váš nejčastější dotaz je, jestli se nebojíte, jakoby teko v zimě, jo, to je, co jsem dávala zase otázky, tak já vám na to odpovídám touhle formou, protože mi to přijde lepší. Jedna z nejčastějších otázek, co byla, že dávám hodně videa z výštěk, je, jestli se nebojím, že to klouže. Ano, bojím se, že to klouže. Kesí má podkovy, je to takový horší, no, ale máme to tu tak uspůsobený, že jezeráci nebo prostě ty majitelé těch luk to na podzim nesečou úplně do na malička ty kousíčky ty trávy a je to tak a tím pádem to tak neklouže. Když je ta tráva delší, tak to neklouže tolik, jako když je tak ta tráva jakoby úplně u země ukousaná. A hlavně samozřejmě dávám si na to pozor, vždycky ze začátku louky jdu krokem, abych viděla, jestli to jde. A samozřejmě taky to hodně klouže. Třeba po silnicích kolikrát se stane, že musím slézt a vzhledem k tomu, že jednu napadu, tak někdy se mi nepodaří naskočit, takže musím čekat někam do vesnice. Ale jo, každopádně to si tady foukla. Si čuchla sněhu a asi ho nasála do nozder. Další dotaz, který mě hodně zaujal, takže ho vám tu řeknu, byl asi jenom jedno, ale fakt mě hodně zaujal a fakt se vám to tu chci říct. Mám gelovky. Ano, mám trošku kratší, nechtěla jsem úplně dlouhý, protože by se mi s tím docela blbě manipulovalo. Už tahle dílka si počítám, že mi to ještě trochu poporoste, protože prostě teď je to všechno zavřený a nemám si jak dělat. Takže budu dělat, co budu moct, aby mi neupadaly, protože mám všech 10, mám je přes 2 týdny a už jsou docela dlouhý, no. Prostě mi strašně rychle nechty. Na tu manipulaci je to dobrý, stačí, když si zvyknete prostě. A rozhodně doporučuji, protože se s ním strašně dobře škrábe udidlo. Ano, škrabu s tím, dělám s nechtama úplně všechno, teda už mi teda neupadávají, protože jsem se na ně zvykla. A prostě jsou boží a já už bych bez nich nedala teda ani ráno. Viď, Kesí? A strašně dobře škrabou, viď? To ona ráda. Tak jo, došli jsme na první louku. Je krásná, krásně sněhová. Takže jdeme poklusat. Já vám taky kousek určitě natočím. A pokud to půjde a YouTube mi to dovolí, tak vám k tomu dám nějakou tu hudbu, aby jste to měli záživnější. Teď kousek poklušeme. Tak jo. A teď jsme přišli na takovouhle cestičku. A půjdeme až dolů do vesnice, takže teď mám spoustu času na to vám natočit pár slov. A za další dotaz, který jsem byla ráda, že jste se zeptali, je, jestli jezdím s Kesí jenom na udidle. A nejezdím s ním fakt jenom na udidle, teď jsem mám bez udidlovku. Nebo
mám mi klemku, ale dělám si s ním bez udidlovku. Na výškách je mi to příjemnější, protože občas je taky si trošku temperamentnější a když zatáhnu hodně za udidlo, tak jí to vadí. Jako hodně jí to vadí. A pak se akorát pereme, ona je steklá, na té bez udidlovce jí to tolik nevadí. A hlavně, když já potřebuju, aby třeba někde jsme jeli pomalejš, tak... Aha. Teď nám to právě klouzlo, jak jste se ptali předtím. Takže dobrý. Ale hlavně je mi to fakt příjemnější, protože si udidla aspoň odpočine. A hlavně mi fakt přijde venku na tom spokojenější. Další dotaz, na který bych vám ráda odpověděla, je... jestli s Kesí připravujeme na sezónu přes zimu. Ano, dávám o tom docela příspěvky, myslím si, že zrovna vy, co jste to psali, jste na mém účtu nový. Takže ano, naše přípravy jsou čerstvý, jo. Hodně drezurně makáme, ale je to spíš takový, že se snažím, aby se hodně uvolnila. A teď je před nám takováhle větev. Tak doufám, že to podejdu, já si zastavím a dopovím vám to. Tak jo, právě jsme to podešli, bederka je úplně od sněhu, koně mám taky od sněhu, pat mám taky od sněhu, no super, hlavně tuhle trasu úplně miluju a pak mě tohle překvapilo, nevím, co se stalo, ale pak jsem se strašně smála, když to na mě podalo, fakt jsem byla ráda, že by to teda nespadlo za bundu. Tak jo, ty zimní přípravy vám teda dopovím ještě. A je to o tom, že já jí dávám hodně pauzu po sezóně. Hodili jsme vlastně poslední závody a dostala pár dní volna. Pak jsem začala zase něco dělat, jezdili jsme hlavně ven, jo. Dobře, jednou jsme si teda vyjeli třeba 40 km, ale to bylo fakt jako jednou. Jsme chtěli takovou poslední krásnou slunečnou výšťku a hlavně potom jsem na ní asi přes týden nesedla, jo. Dělali jsme ze země a třeba dva... Nevolno, byla jednou na lonči a dělala jsem si ze země, jo, takže fakt jako se nemusíte bát, že bych nějak přetěžovala, to ne. Pak jsem dávala hodně volno, dělali jsme na hodně v navztahu ze země a začátkem prosince, to jsme vlastně byli ty soustředění, tak jsme si jednou vyjeli skákat a začali jsme dělat drezurně. My jsme pak měli covid, takže měla ještě vlastně pauzu prodlouženou a teď pořád tak jako, já se k tomu nemůžu dokopat, jo. Pořád jako drezurně něco děláme, včera jsem skákala, ale pořád to nejsou takový ty přípravy na sezónu, že bychom fakt makali na kondici, no, hodně na svalování. Opravdu to je takový půl na půl, že se flákáme a zároveň prostě makáme, jo. A hlavně je to systematická práce pro některý rejpaly, jo. Ne, že 3 dny má volno, pak jí na kopu, na překážky hodinu a pak má třeba zase 3 dny volno, jo, to ne, jo, prostě máme systematickou práci, chci si dát do skřínky kalendář a budu si zaškrtávat, kdy jezdíme a jak dlouho, aby se měla přehled o tom, co a jak. Právě jsme došli na kopec a je to úplně úžasně. Takhle nám tu krásně svítí sluníčko, krásně se to leskne a my jdeme dolů, tamhle do té vesnice a pak půjdeme tamhle podél silnice. Určitě vám to celé ukážu, ale teď se tu musíte se mnou kochat Ukrajinou. Tak jsme přešli kopeček, dorazili jsme takhle krásně do vesnice a já vám odpovím na rychlý krátký dotaz, protože ve vesnici točit nebudu. Další dotaz byl, jestli nosím chrániče i v tomhle stejné zimě. Ano, nosím chrániče do výběhu, ale určitě pod ní nosím zvony. Kesí se, když začal být sníh a namrzlo to, tak se křachla dvakrát, no. A já jsem nechtěla, aby se to stalo znova, tak začalo, tady je trošku namrzlo, dobrý, ale tak se párkrát křachla, tak začala nosit kamaše se zvonama do výběhu a tyhle ty kamaše nosím i ven. Jo, a ano, skáču v kamaš, tady je to hodně namrzlý, dobrý, ale už jsme zatím. A v kamaších teda skáču, ano, nosím i zadky, strouhačky, protože neomezuju koně v pohybu tolik jako zadní kamaše. A zadní kamaše totiž jsou trošku širší než strouhačky a kůň prostě přirozeně má nohu u sebe. Takže tak. A jinak na drezurní práci nosím drezurní kamaše HKR Dent kvůli podpoře spěnky. Tak jo, jsme za vesnicí
A já bych vám teda taky ráda řekla, že na ten taky váš docela častý dotaz, hlavně od těch závodních dvojic, proč je s ním besedla. Upevňuje mi to set a hrozně mi to baví. Ano, chci závodit, ano, připravím se na sezónu, ale myslím si, že to pro nás kesí takový oživení. Líp cítím, když se vyklene a pak to přináším do sedla tyhle ty pocity. A hlavně fakt mi to líp upevňuje se. Se nejezdí úplně, jezdí na takovém padíku, je to jen taková vlastně protiskluzová dečka, ale i tak trošku docela líp podrží a docela dobře mi jakoby pomůže, když třeba vyhodí, tak nesklouznu prostě. Jo, i když ona uskočí, tak já to prostě usedím většinou. A je to fakt příjemný. Hrozně dobře se mi v tom jezdí a v zimě hrozně krásně hřeje. Tak jo, před námi je malá loučka, poklušeme, bude to rovinka a já vám natočím možná i nějaký cvalík, jestli bude. Právě, že tady se toho hodně bojím, jak je to na tom horizontu, jak jestli se bojí aut, tak si bojím, aby náhodou, když bych držela mobil nebo něco, tak aby to se mnou neodpálila z kopce. Tak už se vracíme domů. Touhletou cestou jsme šli dolů, když jsem vám odpovídala na vaše první otázky. Natočila jsem vám kousek cvalíku a já se tom cvalu docela bojím točit, protože kdekoliv může být nějaká krtina hnědá. O můj bože, hnědá krtina, to je hrozný problém. Jakoby uskočí a já se bojím, že když se budu soustředit na točení, takže slítnu nebo schodím mobil nebo něco takového. Takže za to se vám teda omlouvám, ale nějaký ten cvalík natočený máte. Já bych vám teď ráda teda popovídala o naší zimě, o tom, jak to u nás probíhá. Probíhá to u nás tak, že Kesí je oholená, má 400 gramovou deku, má k ní i takovej krk, není to úplně krk až k ohlávce, ale kohláce má třeba 10 cm, je to jakoby dobrý. Spíš jsem se bála, aby nebyla zima. A teď se bojím, aby spíš nebylo horko, protože ta deka je fakt silná a už si začínají trošku růst chlupy. Podívejte, už je chlupatá. Jo, chápu, jo, máte chlupatější koně, ale jak jsem měla oholenou, tak je to pro mě hrozný nezvyk, mý chlupatýho koně. Akor, když ty nohy nemá oholený, no to je jak média. Jezdím s bederkou a přivezla jsem si takovou deku. Je to deka z Lidlu, obyčejná, prostě doma na gauč a zjistila jsem, že je mnohem lepší než od podska. Poježdění, když je ještě zahřátá, tak i tu deku nechávám, protože v odpodce hrozně rychle vychladne a já se, když se nestihnu vrátit, tak se bojím, aby nebyla zima. Ta deka je teplá a zároveň, když si jezdím ven, jakože chodíme s kamarádkou na krokovky, a nebo když je mlhavo, tak ta deka mi přijde, že nepropustí tolik vlhkosti. Že ta vlhkost zůstane na povrchu a zevnitř je kesí prostě teplá, jo, suchá a je to dobrý. Prostě ta flisová bederka mi toho tolik, o můj bože, kamen, vidíte ten kamen? A neprostě okamžitě promokne to, jak dneska na nás padl ten sníh, tak jsem se hrozně bála, aby prostě nebyla mokrá, že jak svítí tak krásný sluníčko, tak s tím nebyl žádný problém. Kesí je nakovaná, nemá vyhazováky, ale kovář mi poradil, že jí tam mám dát sádlo, že prý to odpuzuje vodu, tak jsem na to zvědavá a příště to určitě vyzkouším. Tak vám to nafotím, ukážu a dám vám vědět. Jo? Hodně taky jezdím do drezurní práce, skáču jako jednou do dvou týdnů, a ještě to není taková ta skoková práce, opravdu parkour, ale je to spíš takový, jezdím kolem 80 čísel, centimetrů pro některý, a
je to opravdu, jako je to menší a jezdím hodně kruhy. A na kruhu mám překážku. Snažím se, aby se dostala v pomalém svalu pod to a naučila se to vytáhnout. Protože v sezóně se mi stávalo, že když jsem se mi v parkouru dostala pod překážku, tak to nevytáhla. A teď s tím teda tolik problém nemám. A hodně dělám, měla jsem tam takovou zradu, byla to maličká 30 cm kavaleta, dva svalový a oxer. Byl to, a nebylo to rovně, bylo to jakoby taková zahnutá diagonála svalovej rovně, nebo už ten svalový byl tak jako trošku do oblouku a druhý už rovně proti oxeru. A bylo to dost náročný, ale myslím si, že docela dobrý. Bylo to hodně o tom, aby zamyslela nad tím, jak cvála, aby, já se schválně snažila, aby se k tomu oxeru dostala co jakoby, ne k němu, ale co nejvíc od něj, aby prostě třeba vyskočila, aby si hlídala vzdálenosti a takhle. To, co jsem vám teď povídala, je spíš taková gymnastička, není to nic jakoby zásadního, ale nejezdím to moc. Když jsem skákala naposled, to jsem tam nějak kavalety, jo? Povrát třeba 30 cm. To i si myslím, že bylo míň, to je míň náročí, než když jsem jezdila kondičně klusa do sněhu. Takže asi takhle, opravdu nic. Naše zimní přípravy na přípravy jsou o tom, že jezdíme ven, co to jde. Takhle na bezudidlovce. Někdy se mi stane, že se mi na to zabalí líp než na udidle, jo? Trošku mám problém s tím, že chci, abych jí nosila hlavu na té bezudidlovce, ale to už jsme si taky vyříkali. Ne hodně silou, ale trošku ji odbrnknu nahoru a nesesí sama. Opravdu pohraju si, když si mi do toho nelehne, tak je to v pohodě. Já tam nebo bobujou děti, tak to vezme vesnicí. Ne, já se bojím, že když bobujou děti, takže my to úplně nemáme rádi. Hlavně ty boby a bojím se, že by na mě to dítě sjelo. Že tak. A povolím si otěže. Super. A jo, potok! To je potok. A jde kesí. A on, ten potok, dělá zvuk. No, představte si to. Tak jo, koho by teda zajímalo krmení, tak vám povím, jak krmíme. V zimě krmím hobby granule a ječný šrot. Hodně lidí mi říká, že šrot je pro prasat. Ano, šrot se krmí prasatům, ale když máte koně, který prostě má problém s tím strávit celý a máte vlastně známýho, který vám dluží laskavost a ve finále má i ten ječmen i šrotovač, tak vám ho našrotuje. A myslím si, že jednou v jaké formě se ten ječmen podává. A krmím ho na objem, protože po ječmenu hodně nabere, hlavně svalovou a tukovou hmotu. Hlavně na zimu se snažím, aby to tak bylo. Krmím ho vlastně celý rok, jo. Aby kdyby náhodou, tak aby moc nezhubla. Na sezónu krmím hlavně nějaký mysli. Hlavně, aby to mysli obsahovalo nějaký aminokyseliny. Když se kesí hodně potí, tak aby jí, takže vypotí minerály, tak aby ty aminokyseliny dodaly ty potřebné minerály. Krmím jí C-čko a to jí krmím teda vlastně i v zimě. Mám měnej olej, občas jí ho dám, občas ne. Mám ho docela dost, ještě od Belase. Jsem ho nakoupila hodně, protože jsme ho potřebovali. Takže ho mám ještě teď a olej se vám prostě neskazí. Mám do léta trvanlivost, myslím si, že ho sdělám tak příští měsíc. V létě a sezóně, když potřebujeme hodně energie, tak krmím jádro, namočený, prostě oves, jo. A do toho ten ječmenej šrot, třeba půl odměrky, a ty granule, ty dávám hodně poježdění v létě jenom. Nebo to mysli vlastně, to dávám vlastně poježdění třeba půl odměrky. Mám to napočítan tak, že všichni koně, protože já mám u trenéra přes léto, tak aby prostě dostávala ráno půl jádra, půl šrotu a večer to sam. Poježdění dám půl odměrky mysli. A myslím, a to C-čko do toho, no. A myslím si, že je to asi úplně nejlepší volba. Tak jo, blížíme se k domovu, přece a za minutu jsme tam. Tamhle si vidíte ty střechy, tak to je naše hala. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám náš výšťkový vlog líbil a že jsem zodpověděla vaše otázky. A nakonec bych chtěla říct, že to dám na Instagram. Bude soutěž, kdo mi? Do komentářů pod toto video nebo na Instagram napíše, jakých dvou věcí se Kesi na výšce lekla a co se vám na tomto vlogu líbilo nejvíce.
nebo prostě nějaký hodnocení tohoto vlogu, tak bude zařazen do soutěže o nějaké ceny. Nějaké říkám teď, protože ještě nemám vymyšlený, ale určitě to bude, myslím, mám tam ohlávku s vodítkem, nebo to bude nějaká podsedlovka třeba z Decathlonu, pamlsky tam mám a nějaký knížky. Tak z toho složím nějaký balíček, určitě ještě něco dokoupím a kdo bude chtít, tak prostě tak se přihlásí. Nebo tak se přihlásí tím, že mi napíše komentář a na Instagram. Tak čau. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm sticking out too.